Dobrý večer, moc děkujeme, že jste přišli na premiéru filmu Bratři. My jsme se nějak odnaučili spolu diskutovat, opravdu si spolu promluvit, třeba i nesouhlasit, ale hlavně slyšet nějaký jiný pohled a mluvit s respektem. Bratři jsou ideální téma k diskuzi. A to nejenom proto o tom, jaký ten film je, takhle si o filmech často povídáme, ale především o čem je. Protože jestli něco opravdu u nás nemáme prodiskutováno, tak to je téma hrdinství. A o tom bude mimo jiné tento film. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak si. Dobrý večer. Přeju krásný podzim a všechny fanoušky českého filmu zvu na film Bratři. Dramatický, akční, strhující dobový film právě běží ve všech kinech České republice. Představte si 20 000 vojáků a policistů, 5 kluků, který mají 3 pistole, 52 nábojů. A hrozně ráda bych vás na náš film pozvala do kina. A jak myslíte, že to dopadne? Tak se přijďte podívat. A snad si ho užijete.